Pojďme si dnes splnit váš realitní sen. Kde? No přece v Brně na Lesné. Také jste si tu v mládí hráli v bunkrech, v zákopech a hledali vystřílenou munici? Já ano. A krásné vzpomínky na dětství přetrvávají již 55 let. Vstupte do svého snu, do bydlení třeba i u vás plného vzpomínek, kde dětské dobrodružství splétalo nitky osudu, kde každý krok vede k novým příběhům a kde historie tkaná do zdí připomíná časy minulé, přítomné i budoucí. Vítám vás na kouzelném sídlišti Lesná, zrozeného z vizí architektů Rudiše a Zolunka v období let 1962 až 1970, oázou klidu na rozloze 2,6 km čtverečního s městským lesoparkem Čertova Rokle, který ho protíná z jihu na sever. To není jen místo, je to památka, ozdobená uctihodným titulem nejzdařilejšího sídliště nejen ve městě Brně. Nyní máte příležitost získat klíč k bytu 3+1 v cihlovém domě z roku 1969 o celkové výměře 71,4 m čtverečního ve druhém patře, přinášející výhledy do zeleně a klidu směrem k Maloměřicím, který je připraven k okamžitému nastěhování. Pokud toužíte po proměně bytové jednotky podle soudobých moderních trendů bydlení, nechte se inspirovat vizualizacemi, tak jak bych případnou rekonstrukci bytu realizoval já. Vaše nové útočiště nabízí nejen prostornou ložnici s přímým vstupem na balkón, orientovaný na východ. I obývací pokoj a další ložnici. Záleží jenom na vás, jaké uspořádání zvolíte. Vestavné skříně v předsíni přinášejí uspořádanost a pohodlí, zatímco sklepní koje v přízemí doplňuje byt úložným prostorem. Parkování v této části Lesné nemusíte řešit, neboť v okolí najdete dostatek místa pro váš automobil. A co můžete očekávat za dveřmi bytu? Veškerou občanskou vybavenost, plavecký stadion, nedaleko posilovnu Zone for You s bazénem a wellness zónou, lezecké centrum, fotbalový stadion, tenisové kurty a především vstupní bránu do lesů směrem na Soběšice a Útěchov najdete právě tady. A nezapomeňte na zelené oázy v sídlišti, které vás zvou ke klidným posezením, setkávání s přáteli a dětským radovánkám na nedalekém hřišti. Tak pojďte, vstupte do svého nového příběhu v Brně na Lesné. Toto není jen nová nemovitost, to je vaše nová cesta, váš nový příběh, váš nový domov. Zaujal vás tento byt? Zavolejte mi. Jsem makléř ze Štatlu a plním vaše realitní sny.